Takže ahoj lidi, já jsem Fuxi TV a já vás zdravím u dalšího videa ze hry Unturnet a jsem tady společně s kým? Kuba TV, čus. A Kuba je bohužel nemocný, tak on v toho, že bude kašlat. No. Ano. Tak jo, a my už první díl ze hry Unturnetu, to máme jakoby to má Kuba na svém channelu. A budu to mít i já na svém channelu a to, co natočíme teďka, to bude mít i Kuba na channelu a podpořte ho a doufám, že se vám to bude líbit. Tak jo. A jdeme už něco dělat. Tak jdeme něco dělat. Co? Vyšlo se mi to na inventář. Hej Kubo, a co budeme dělat? Jak ti vidět. Čekáte, asi možná ještě stlunem, pardon, já si ještě stlunem trošku to, ať slyšíte Kubu, jestli bude slyšet teda. No, snad jo. Tak jo, já ti tady pokácím a ty to zaber, konino. Já nemůžu teď. Musíš. Já teď kraftím. No, tak jo, no. Už to pokácej. No potřebuji zrovna auto. Zrovna potřebuji auto. Jo, promiňte za to hučení, jestli to tam bude teda slyšet. Já to teda slyším, ale nevím, jak oni. To bude i u mých videí, takže se nebojte. Jo, a nemáš jídlo. No, to bych taky potřeboval. Já jsem totiž minule, my jsme natáčeli a ono se to nějak něco, nevím, prostě to nešlo. Ano, pochlup se s tím autíčkem. Ono to nějak nešlo, ono se to furt sekalo a já nevím proč. Prostě jsem jel. Tak již pro jídlo aspoň. Jo. Jsem jel a já jsem vystoupil tady u toho takhle, semka tady jsem takhle byl. No, já jsem vystoupil a hádejte, kde skončilo auto. Leží tam pořád? Ne. Přímo tam. Tam. Ne, já říkám, co? Tamhle skončilo auto, tam. SOS. Když neumím morzovku, ale to je jedno. SOS. Tak jo. Ty jo, nemáš něco proti radiaci? No, tak třeba... Nemám prostě. Ach jo, my můžeme. No, na pití ne, ale na to jídlo asi ano. Jak to vypadá? No na pití jo, tak tam máme tisíce, když jsme vody, ale jako jídlo. Tam. A nechci umřít, ale koukejte, co mám za skill, já jsem skilla. Tak, ne, já jsem se jako pěkně. Aspoň, že to není jak v reálu, že se ti to dříví skutálí dolů. To jo, no, to už bychom měli pod dříví. Tohle. Ne. Nehybej se kruhu. Jídlo tady není. Jídlo. No, já mám jen 30 životů. Bezva. Počkej, já se kouknu, jestli nemám něco u sebe. No, nemám. Tak promiň, no, tak si umřeš. Počkej, je to prázdný nebo ne? 2 náboje, to je ústý. Že, Hlavně ven nějaký dřevo, jo. já potřebuji jídlo. Teda jídlo, auto takhle. Auto tady není, a já potřebuji jídlo neskutečně. Takže za chvilku umřu na jídlo. Kolik máš jídla? 70% a ty? Já mám 80. Jo, tak já jsem tam kousek od jakoby u toho mostu jsem tam zasadil, tak nevím, jestli to tam je. Hele, jde tady udělat ohýnek. Oheň. Nevím. Že bych Ještě k nám poraďte. Že bych právě sejmul to prase. Že bych sejmul prase. Já jdu sejmout prase, nebo ne? Já mám brokovnici, to by asi nebylo moc dobrý.
Rychle, jídlo. Co to je? To sní. Doufám, že to nejsou takový ty, co mě zabijou, ale tak jo, zkusíme. Ne. Jsou? Ne, to jsou ty smrtovaný. Já vůbec, to je hůza. Jo, tak já si troufnu na zamít, no bože. Kdo by takhle nechtěl vidět v realitě? Já teda ne. Prosím, ať to není. Prosím. Ne! Co? To je jedno, aspoň mi to ubereš to jídlo. Co to je? Jídlo ti to ubere. Jo, takhle. Jo, aspoň je tak, ty jo. A co? Co jsi měl, nebo co máš? Ty borůvky. Jo, ty borůvky, a jaký? Ty modrý. Jo, já jsem měl růžový. Růžovoučký. Ta krev vypadá strašně komicky. Já vůbec nevidím, kde je dřevo. Ty máš taky, vidíš také špatně. Jo. Vidíš špatně. Já se bojím, že mi zase napadnou zombíce, nepoznám. Ale to se bude stávat. Jo, ty nepoznáš zombíka, jediný, co se tady hejbe skoro a ty to zabije. Ty to si to nevšimneš. Ne, nemám místo. Dám sem. Tak ty... Já ještě nic nemám za jídlo. Ach jo. Co jídlo? Ty vole, tady je to já jsem chtěla říct to je jedno. Ne, Dobík! Ono se to, ne, Kubo. No. To já už si myslím, že to zase, že to zase blbne. Že se to seká, že se to jako baklo. Ale ne, dobrý, pojď. Já umři, já nemám auto, nemám nic, já nemám ani jídlo pomalu. Tak to auto sežeň, sakra. Já se snažím, ne. Sakra, ono tady je to město, který, ne. To je to město blbý. A tady je strašně moc zvířat. Já to pokusím sejmout. Třeba mídlo, neutkej. Brokovnice na blízko. Kam trefnu se. Tak snad náboje do brokovnice jíst nebudu. Ježišmarja, já potřebuji. Ne, já potřebuji běhat, já nemůžu běhat. Nemám auto. Skoro dochází mi jídlo. Kolik máš jídla? Dobrý, já jsem si říkal ty bobule, mám 68. To je v pohodě. Zatím. No, já nemám nic. Já nechci užít, já nechci. Apple juice. Ne, to vlastně není k jídlu. To je jedno jídlo. Pití taky potřebuji. Já ne. Já pití mám hromadu ještě. Já ještě mám dobrý. No jo, jenže tady jsou strašně moc zombíků. Kolik mám nábojů? Mám náboj do brokovnice. Ještě mám luk. Ještě mám luk, tak pojď. Ještě mám luk. Dáme si to místo si taky. Ještě máme luk. Kamo, trefím se. Tak, teď rychle hledat nějaký bobulky. Já jsem se trefila, ale nevím, kde je ten šíp. Nemám, tady by měl být vždycky šíp. A tam jsou určitě nějaký bobulky. Já mám náboje do AKčka. Jo, já nevím. Počkej, má tohle náboje. Má to náboje. Nemá. Tohle má náboje. Ne, nemá. No. Ne, už se smívám. Auto! Jo, super. Aha. A kolik je? Já jsem pěkně v prdeli. Ne! Já jsem pěkně, Ne, prosím. pěkně v prdeli, protože oni tady je auto. Hej, zelený můžeš jíst, zelený jes, jo. Tak jo. A pink jsou zdraví? Cože? Pink.